Kde jste mi utekli? Ještě jednou, Strejdo. Naposled, jo? Naposled. A on se nebude ještě kvízlo. Pomaličku, pojď. Řekni, já to dokážu. Dokážu to. Pozor. Pojď tady, skakni do trávy. Haló. A to bylo. A otoč se pěkně. Otoč se taky, počkej. A řekni hopla. Počkej, zatneme tak. Počkej. Dupidu děláš? Hej. No, pojď. A udělal. Kde jste za stromem schovaní. Hodím do vody. Tam vody se hodí. Co? Co tě hodí? Dej ju tam, ať nemusíme večer koupat. Řekni pěkně prosím. I vy, popros Strejdu. Jú. Co? Do vody? Do vody chceš hodit? Nevím, jestli by se jí to líbilo, kdyby si tam fakt hodil. Strejdo, nechceš si namazat ruky, ať ti to víc klouže? Říkej pěkně ještě. Au. To je opica. Dokážeš to, jasný. Počkej, no a tady skakej, dobře. Pak mě nechytne. Řekni hopla.